Já už jsem naštvaný, protože to video dělám asi po sedmý, pořád tam řeknu nějakou kravinu, ale hlavně problém, že mám rád lidi a ne bej tady sám a čumět sám na sebe, chci mluvit jako s lidma, někomu něco vysvětlovat, no nic. Tak, teda sedmý pokus. A otázka. Sestrojil vesmír pro nás Bůh? No tak trochu vypadá, zejména když fyzici zjistili, že fyzikální konstanty, třeba rychlost světla ve váku, Planckova konstanta, vazebné konstanty a tak dále, jsou tak přesně nastaveny, že kdyby jenom trošičku byly jiné, malilinko, tak by vesmír byl velmi jiný, nebyl by v něm třeba uhlík, tím pádem ani život, tím pádem ani my. Z toho je přece jasný, že vesmír stvořil pro nás Bůh, ne? Tahle logika mi připadá asi jako logika Kaluže, která je fascinovaná tím, že prostě podle jejího tvaru je přesně vytvarovaná nějaká díra, teda ta, ve které zrovna ona je. Není to spíše tak, že prostě někde je kopec a kde je kopec, tak tam ta kaluž nějak moc není a kde je díra, tak tam ta kaluž je a samozřejmě ta kaluž je taková, jaká je tam ta díra, tak to může být třeba jezero. No, ono totiž, my známe jediný příklad, my známe jedinou kaluž. Z toho nemůžeme soudit na to, jestli někde jinde na jiných místech jsou kaluže možné nebo nemožné. Že? Stejně je to s vesmír. My známe jenom jediný případ vesmíru, to je náš. A nevíme, jestli v jiných vesmírech je možný nebo nemožný život. Dobře, řekněme, že jiné vesmíry je divoká hypotéza, tak si ale představme ten náš zcela úplně odlišnými částicemi, fyzikálními silami, konstantami, prostě úplně jiný vesmír. Ten může být taky v miliardě možností. Jak my víme, že v některých těch vesmírech, v variantách našeho vesmíru, by nebyl možný život. V některých třeba vůbec žádný život není a dokonce ani žádný hvězdy, nic, je prázdný skoro. V některém zase život je úplně běžný, vzniká rychle. Vzniká tam inteligence a třeba daleko vyšší inteligence než naše, protože je tam lepší materiál pro stavbu života a inteligence. Třeba ten život má něco, co je pokračovatelem našeho vědomí a tak dále. Prostě ten údiv nebo ta představa, že jedině náš vesmír nebo náš typ vesmíru je vhodný pro život, je asi jako představa Eskimáka, který celý život žil někde na pólu v Antarktidě, nebo v Arktidě teda, a nikdy neviděl žádnou televizi a tak si myslí, že když není všude plno sněhu, takže není možné postavit obydlí. Ono někde je možné postavit asi obydlí o trochu lepší. Takže tolik asi k antropickému principu. Čau!